Hazardní hry mohou být vysoce návykové a riskantní. Prosím, hrajte zodpovědně. Nazdárek, ty můj volej bahno, blátožrot, já ti vydám dalšího videa. Dneska tady máme CSGO vlak, jdeme si zatočit, protočíme si 3000 coinů. Budeme doufat, že odejdeme samozřejmě s profitem. Z žáku bych chtěl říct, že pokud chci zatočit starce CSGO vlak, použij promokod EXODEN337, za který dostaneš 100% depozit bonus 3 zadarmo kejsky. Externě tím podpoříš a nezapomeňte, že každý, kdo bije přes můj kód, tak já z toho mám nějakou část a potom ty videa můžu zlepšovat. Takže vám děkuju, díky moc, extrémně si toho vážím, zvyšujete kvalitu mýho života a já jsem za to extrémně vděčný. Pokud budete moc, sdílejte i můj kanál a hlavně dejte sub, protože já vím, že 90% z vás se nedává sub na moje videa, takže je velká šance, doslova 90% šance je, že ty, který se na to teď díváš, nemáš sub, tak ten zvoneček nebo zvoneček. Klikni na to červený tlačítko odebírat, ať máme jistotu, že budeme růst a růst a růst do nekonečna a budeme nádherný, krásný Counter-Strike Gamble kanál. Další věc, chci vás poprosit, abyste mě sledovali na mém Instagramu ExotXL, máme 9200 follows, budu rád, když se dostaneme co nejdřív na 10 000, moc to neskáče, takže pokud máš čas, tak běž na můj Instagram ExotXL a dej follow a my si jdeme zatočit, pojďme na to. Takže jsme tady, málo jsem se teď vyrval PlayStation z monitoru, nevadí. Máme 3000 coinů, to není vůbec špatný. Takže dáme Most Popular, dáme 100 až 500 a začneme Tiger, Chameleon a Greens Only. Takový příjemný battle, máme na 3 takový battle, takže doufám, ale stejně, doufám, že hned ten první nám vyjde upřímně. Doufám, že funguje zvuk, ale myslím, že by měl. Funguje, je to paráda, paráda, krása, skvělý. První case, máme aspoň Talunie, když už nic jiného, takže dobrý. Jdeme na Greens Only, z Greens Only máme bolavý srdce, nevadí. A z Chameleona otevíráme OK. My jsme to prohráli o kilo. Uděláme to ještě jednou. Uděláme to znovu. My jsme prohráli, my jsme měli smůlu jak blázen. Každopádně víte, že bych to nebyl já, kdybych neměl nikotin. Jdeme na to. Teď si přeju Tiger Strikey a Talon Tiger Tooth. Sleduj. Pome. Dobře, máme aspoň Bowie. Ta M9 s tím Bowiem by byla lepší, ale OK. Greens Only nějaký karambitík třeba. Máme Flip Knife. Takže vedeme o 700 a z Chameleona máme nic, oni mají AKčko, takže jsme vyhráli, ale já mám pocit, že ten battle zaplatil úplný hovno. My jsme na tomhle battle prodělali 70 coinů, tak uděláme znovu. Tyhle, tak my na jednom prohrajeme o kilo a zaplatí to 2 litry. Druhý vyhrajeme a prodělali jsme kilo. Takže u něj jedno, jestli vyhráme prohraju, já stejně prodělám. První case. Nikdo neotevřel nic a tohle začíná být průser. Jakmile z Tigra nic nepadne, už se z toho těžko tahá profit. Tohle je nejhorší půl, co můžete půlnout z Greens Only. A máme Amphibiusy, oni mají tohle, že jsme jako vyhráli, no. Jako vyhráli jsme. A je to i profit. Ale představte si, kdyby nám padlo něco lepšího. Reálně, kdyby z Tigra něco padlo a kdyby z Greens nám čtyřikrát z Tigra nepadlo nic dobrýho, ten nejhorší půl, a pak čtyřikrát z Greens Only taky ten nejhorší půl. Ten Tiger Tooth, yes, 1200, máme Talon Tiger Tooth, jdeme na Greens Only, z Greens Only máme Karambit Gamma Doppler, 2000 a z Chameleona otevíráme dvakrát Aridy a oni X-Ray, takže vyděláváme 2900 coinů z 920. Kámo, já jsem našel na svatou trojici, tenhle battle vydělává jak svině. Co teď budeme chtít z Tigru? Já bych teď z Tigru chtěl Tiger Strikey a Prince, nebojím si o to říct, jdeme na to, OK. Jsme rádi za to, že máme Bowie a oni ho mají taky, takže dobrý. Greens Only, nějaký motýlek třeba. Bohužel ne, oni mají rukavice za 415, takže prohráváme. A z Chameleonu máme holy fuck, kam? Další profit, z 923 máme zase 2 litry. Já jsem přišel na svatou trojici, ode dneška děláme tuhle svatou trojku, však co to je? My už jsme 1600 coinů v profitu a ještě máme další battle za 900, to znamená, že my jsme jinak 5500 coinů. Ještě uvidíme, jak vyvrpí se tenhle battle. Oni mají Talon Tiger Tooth, máme Bowie, takže prohráváme o 900 coinů necelých. Další case. Máme lepší, OK, ale furt prohráváme o 5 kilo a z Chameleona máme... My jsme vyhráli, ne? Ano, my jsme vyhráli, borci. My jsme regulérně fucking vyhráli. Z 920 máme 1500, skoro dvojnásobek. Máme 6100 coinů. 6100 coinů. Kámo, co to je za battle? To je úplně top. Tohle je jakože top, ale. Jdeme udělat Greens Only Ice Cream Scream, Tigra, Chameleona, Redemption a Doppler a battle za 2 litry. Musíme to zkusit. Daří se, dneska se fakt daří. Nechci tam dát crazy mod, protože vím, že prostě to sype. Tak jdeme na Tiger. Doufám, že vám padne Prince hned za začátku. Aspoň Bowie, oni mají teda lepší půl, ale jsme teprve na začátku. Greens Only, oni mají kurevsky lepší půl. Máme to nejhorší. Jdeme na Ice Cream U Cream máme... Aspoň ty Spearminty, OK. Jdeme na Chameleona, tady Amphibiousy by se hodili, oni mají X-Ray. Prohráváme o 800 coinů, skoro 900. Z Doppler up, ne. Je tam Huntsman Ruby 1660. A z Redemptionu otevíráme nic, oni mají Bowie.
to jim stačí. Kurva, já jsem to nedověděl. Já myslel, že to, že jsme otevřeli ten Huntsman Ruby, nám extrémně pomohlo a že i když to otevřu ten bový, tak to stejně vyhrajeme. No nic, jdem to udělat znovu, ten stejný battle ještě jednou a když to nevyjde, tak uděláme zase Tiger Greens Only Chameleona, ale každý dvakrát a bude to jakoby all in, protože do toho se vejdem. No tak jdeme na to ještě jednou. Tiger, z Tigra otevíráme bový, oni nic. Greens only, pomal nějaký pěkný půl, Falchion Emerald třeba. Máme ten karambit za 2 litry, ty píčo, za 2080 dokonce. Jdeme, tady otevíráme shit, oni mají Pandory za 1300. Chameleon, z Chameleona máme karambit, kámo, tohle může strašně zaplatit. 2,5 litru, oni mají 1600, tohle zaplatí extrémně moc. My otevíráme, oni mají lepší, ale ne o tolik. Redemption, prosím, ať něco půlnem. Ne! Ne! To si děláš prděl! Ne! Ne! Kdyby tohle nebyla Navaja, ale byl to ten Bowie, na který je trojnásobná šance, tak jsme to vyhráli. Mně padne něco, ta co je třetinová šance a stojí to třetinu nebo čtvrtinu. Ty krávo, ne! To si děláš prděl, ty píčo! Do prdele! Ty vole, no. A je to tady. All in. Dvakrát za sebou jsme prohráli all in, nebo dvakrát za sebou prohráli battle, co stál 2 litry a po každý jsme prohráli o extrémně malinký kousíček. Kdyby jsme oba dva vyhráli o ten šolich, tak si pískáme jak svině. Bohužel jdeme na tohle, z Tigra máme Bowie. Vyhráváme o 300 coinů, to skoro přesně 300 coinů. Druhej Tiger, z druhé Tigra nemáme nic, oni mají Bowie, už prohráváme o 70. Greens only. Kámo, kdyby to byl ten motýlek, ale nebyl. Tady 415, vedeme o 700 coinů, ale tady se to dá hrozně rychle rozhodnout. Chameleon, z Chameleona máme... Fuck, do píči, prohráváme o 500, last Chameleon. Prosím ty Aridy! Yes! Ty krávo! Naštěstí jsme vyhráli 2780 coinů, ale my musíme jít all in, borci. My musíme jít all in. OK, tak to zkusíme. Máme ještě k dobru nějakých 400 coinů, tak tam dáme tam royalty. Dáme 1v1 crazy mod. Jestli to prohraju, tak se rozbrečím, protože nenávidím crazy mod. You are winning my yearly salary. Jestli frajer vydělává 50 000 ročně, tak je mi fakt líto. To odpovídá na nějakých 8 000 korun ročně. Ani ne, kámo. To ještě míň. Každopádně je to crazy mod, takže chceme, aby on pulloval a my ne. A co se zatím děje, je to v pohodě. Vedem o 400, greens only. Kurva, máme flip knife, on má deagla. Furt teda jakoby vedem, ale o 20 coinů, co je 20 coinů, že jo? Máme stejný pool. Ice cream, you cream, pojďme teď, ať dá ty pandory. Teď ty pandory. OK, tohle je super, 300 coinů dalších k dobru. Chameleon, ať otevře masakr. Nikdo neotevřel nic, OK. Doppler a pojďme nějakou M9 gamma Doppler, něco. Ale u něj, ne u mě, ne, jakože u něj měla být a Redemption z Redemption nic, ne. Do píči, zasravej crazy mod, vymrdanej. 5600 coinů to zaplatilo. Jdeme 89 coinů na 4 lísteček, jestli nám padne. Tak z toho máme nějakých 1200 coinů, bajvoko. Uděláme ještě jeden battle, ale to nepadne. OK. Kámo, tak jaký jsme měli štěstí, tak jsme měli smůlu. Zase ten vymrdený crazy mod. Dejte mi vidět, máte rádi... Ještě na mě pípně, rozsekám tě na sračku. Máte rádi crazy mod nebo ne? Protože mně přijde, že bych ho měl používat do těch videí, ale já na něm nikdy nevydělám. Já vždycky, když dám crazy mod, tak většinou prohraju. Hlavně na all in, já si nepamatuju, kdy jsem na all in vyhrál crazy mod. Borci, mějte se krásně, skládejte básně. Moje jméno není Hagi, moje jméno je Exot1337 a loučím se s váma. Mějte se krásně, vidíme se u příštího videa. Zatím ahoj, čau a sledujte mě na Instagramu. Prosím, sleduj mě na Instagramu, prosím. Nevím no, asi by to chtělo prostě změnit nějakou strategii. Nechcete, borci, mi napsat nějaký taktiky, píčo? Protože já nevím, asi neumím gamblit už. A ještě vám ukážu čerta, vole. Mějte se krásně.